Kobeřicích se konalo setkání zástupců obce, rodičů a hlavně nejmladších chlapců a děvčátek. My u nás v Kobeřicích dneska vítáme občánky nové, kteří se u nás narodili v prvním pololetí tohoto roku. Slavnostního vítání občánků se zúčastnili téměř 20 dětí. Máme tady dneska, by mělo dorazit 6 chlapců a 12 dívek, kteří takhle udělají jednu zase třídu v naší základní škole a my je dneska všechny budeme vítat do našeho občanského života do obce Kobeřice. O kulturní program se postarali děti už o něco starší. Hudbu a zpěv střídali recitace. Při tom přivítání je přivítají zase děti z naší základní školy pod vedením paní učitelky Kachyňové a vlastně jim zahrajou a zaspívají různé takové uvítací písničky. Starosta obce všem rodičům blahopřál a popřál dětem lásky plný domov a hlavně pevné zdraví. Rodiče s dítětem v náručí byli jednotlivě vyzváni, aby předstoupili do popředí. Obec připravila pro nové občánky dárky nejen finančního rázu. Každé z těchto našich dětí dostane do obálky 2000 korun, dostane brindáček, tak aby věděli, že jsou z Kobeřic. Maminky se navíc potěšily rozkvetlou pozorností. Následovaly podpisy do pamětní knihy obce. Já bych popřál všem těm novým dětem, ale i jejich rodičům, aby se jim v Kobeřicích líbilo, aby byli zdravé, šťastné, spokojené a aby se sem vždycky rádi vraceli, kdyby náhodou odsud odešli. Milou vzpomínkou bude i společná fotografie. Z Kobeřic Radana Doležilová. Úsměv, prosím všechny. Já vám to dnes.